Takže ahojky, vítám vás u nového videa a dnešní video je samozřejmě co jiného než vlog. A dneska je teda vlog z lyží, jedu teda s taťkou a je 6:30 a čekám na něho. Už čekám asi nějakou chvilku, ale to vůbec nevadí, protože mám víc času. A tak no, co k tomu říct? Asi už nic, maximálně to, že užijte si tenhle vlog a uvidíme se za chvíli. Mám tady tuhletu knížku, teda Miláčkové z metra. A potom tu mám ještě jednu knihu. Mám tady ještě kosmetiku v tašce, tady mám další kosmetiku a dole, ne, tady mám vlastně ještě tašku. Takže tak. Tak jo, taťka už přijel a my jsme se konečně mohli vydat na cestu. By the way, bylo úplně krásný východ slunce. No nicméně, tady už jsme teda u lesu, už je tady prostě víc těch lesů a extrémně krásné sluníčko. Tady se probouzím z mého spánku a zjistila jsem, že se budu muset už oblíkat na lyže a vlastně se musím probouzet. A upřímně jsem byla unavená a nic se mi nechtělo. Snad nejsem jediná, která nesnáší oblíkání se na lyže, protože to je všechno tak stáhle a nejhorší je oblíkání ponožek. Oblíkání ponožek je snad to největší zlo, které jsem kdy viděla. Tady už jsme oblečení a už si stačí dát jenom lyžáky a bereme lyže a jsme připraveni už vyrazit a koupit skipasy. Fakt, že to tam vypadalo hezky a jak jsou za chvíli ty jezdící schody, tak tam jsme jeli prosím pěkně na záchod. Chápete to? Jezdící schody na záchod. Jako pardon, že se tak divím, ale prostě jsou to lyže, chápeme se. No tak tady už se snažíme koupit skipasy, ale pán nám to nějak nedovoluje. U lanovky bylo tolik lidí, že to se nedalo ani popsat. A na kopci už bylo hrozně moc mold a prostě blbě se jezdilo. Ale to nám samozřejmě nezabránilo k tomu, aby jsme si užili výhled a taky lyžování, protože já miluju ty moldy, jak prostě skáčete na tom a jako já to fakt miluju. Ale je to tak na přizabití, co si budeme. Máme tady první přestávku a fakt je vtipný, jak v těch lyžákách chodíme. No nicméně, dali jsme si teda hranolky, já jsem si dala kolu a taťka si dal pivo a mám takový pocit, že nějaký párek nebo něco takového a tady nám naskytl menší problém. Taťkovi někdo vyměnil lyže. Pravděpodobně to byl chlap, protože ty lyže vypadaly dost podobně a prostě si je někdo spletl. Taťkovi naštěstí ty lyže byly, takže jsme mohli potom v klidu dojet dolů a vyměnit si ty lyže, ale jako byla to prča, no. Protože přísahám, ty lyže vypadaly úplně, ale úplně stejně jako ty jeho. Akorát tyhle ty byly z půjčovny a taťka má značkové a drahší a prostě lepší, takže dalo se to poznat, takže tak no. No nicméně museli jsme zavolat do půjčovny a tam nám dali jakoby číslo na tu paní, která si tam ty lyže půjčovala a potom jsme se domluvili, že oni budou jakoby úplně dole v kopci nebo dole pod kopcem a tam si je budeme vyzvednout. Nakonec se nám to teda povedlo, hezky jsme jeli dolů a taťka mi ještě stihl natočit a naštěstí ty lyže máme. Tady už nastává čas, kdy sundávám hezky lyžáky a chtěla jsem vám ukázat, jak se mi v tom světle třpití nehty, prostě já jsem musela. Dobré ránko, vítám vás u našeho dalšího dne a vlastně posledního na lyžích. Spalili jsme si saky paky a hezky jsme odjeli znovu lyžovat. Tady jsem vám natočila nějaký úplně že random záběr, jak si zapínám helmu a nechápu, co to mělo znamenat, ale tak je to estetický, takže super. A vtipný bylo, jak jsem za taťkou dobíhala jako nějaký liliput, protože on je velký a prostě má dlouhé nohy a bylo to pro něj mnohem lehčí chodit v těch lyžákách. No. No a tady si jenom užívejte výhledu.
Bylo tam teda extra moc lidí, jakože fakt, že jo, a vždycky jsme museli čekat. Pro vás jsem natočila a jak nasedáme na lanovku a to už je co říct, protože já se o svůj mobil fakt fest bojím a no, tady to máte. Tak jo, tady máme už druhou zastávku, já jsem si dala horkou čokoládu a byla tam chvíli na mobilu a taky krásný výhled. Dneska naštěstí bez ukradených lyží, neboli půjčených nebo vyměněných. A mám pro vás i pár záběrů, jak jezdím a fakt, že jsem se snažila, jo, takže doufám, že vám to stačí, protože jsem se zaprvé nechtěla rozflákat já sama a nechtěla jsem si rozflákat mobil, takže tak. Líp už jsem to vážně natočit neuměla a tady aspoň vidíte ty moldy, ty kopečky. A jo, někteří lidi tam jezdili jak posraní a já to nesnáším, protože potom, když chci já jezdit, tak prostě ti lidi tam překáží. Když se bojíte jezdit, tak prostě běžte na nějaký lehčí kopec. Prostě jako pardon, ale zatím si stojím. Musím říct, že tentokrát mě srazili 2 chlapy a bylo to fakt, že jejich vina, protože jeden pán jednoduše neuměl pořádně jakoby jezdit a vrazil do mě zezadu a no a druhý týpek mě doslova žduchl ze svahu, chápeme se, na ten bok, kde je ten kopeček a mi jako pomáhal, ale vtipný je, že ani jeden z nich neměl helmu a vypadali, jak kdyby jeli poprvé. Tady máte můj epický pád, jo, super. Tady už jsem to sjela tak jako opatrně, ale jako celkem na pohodu. Tak a tady už nastává převlíkání a svlíkání, ať můžeme jet domů. Všude tam byly hezky světýlka a bylo to fakt jakože hezký, i když už nejsou Vánoce, ale prostě je tam jakoby sezóna lyží. Skočili jsme si ještě pro pití a potom jsme šli do Mekáče, který jsem vám samozřejmě zapomněla jakoby natočit, takže nemáte za co, no. A pokud by to někoho zajímalo, tak jsem si dala nějaký burger a to je jakoby všechno, jo a ještě hranolky. No a to bude pro dnešek všechno, doufám, že se vám tenhle vlog líbil a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího.